Tady na ten kopec se nemůžu vynadívat, už mám na fotce asi 150krát, takže musím 149krát smazat. Tady je ta voda. No, i pode mnou je voda. Všude tady je voda. A i tam, kde nechci. Tak teď to máte live, to cupítání tady, obsání. Já k tomu asi budu muset jít, to mi Hanka neodpustí. Už takhle bude nasraná. Cupot, pardon. Tak. Šutry jsou tady pořádný, ale my se s tím nějak vypořádáme. Ještě bych si mohl přeskočit líp. Úplně tady bych si mohl k té vodě až tak. Tak a už jsem fakt tady. Chcete kontakt? Led. Hluboký led. Tak jdem dál. Tady to někde vede.